Představujeme vám revoluční způsob péče o pleť. Přístroj Beauty Relax Roll Skin Body Shape je vaším spolehlivým partnerem pro radiofrekvenční lifting a vakuovou masáž obličeje. Prvním krokem je vždy důkladné očištění pleti, aby se zlepšila efektivita procedury a pleť byla dokonale připravena. Radiofrekvenční facelifting je bezbolestná metoda, která podporuje tvorbu kolagenu, zpevňuje pleť a redukuje vrásky. Hlavice přístroje pracuje s přesnou teplotou pro maximální účinek. Vakuová masáž stimuluje lymfatický systém, odstraňuje toxiny a zlepšuje mikrocirkulaci. Výsledkem je svěží a projasněná pleť. Již po první proceduře můžete vidět rozdíl. Pleť je pevnější, hydratovaná a působí mladistvěji. Objednejte se na profesionální ošetření z Beauty Relax Roll Skin Body Shape ještě dnes a dopřejte své pleti luxusní péči, kterou si zasloužíte.